Pověda. Dneska můj kámoš Gamy.cz bude skákat a bude tutoriál na Lazy Wow. Skočil. Ta ruka tu dozadu, jelikož vám to ještě jednou ukážu, když už tady na to skočíte a letíte takhle, v tom sedu, tady ta ruka je jenom pomocná. Můžete to skákat jen přes jednu ruku, ale to je těžší na ruce, náročnější na svaly. A cs. Jinak můžete najít můj kanál na YouTube gamy.cz, je to s velkým G. A cs. Rád budu za odběratele. Čaute! Čaute!